Já jsem Aňa Geislerová a narodila jsem se v roce 76. No, tak když probíhala sametová revoluce, tak mi bylo 14 let. My jsme byli poměrně angažovaní už v tom věku s mojí sestrou a našima kamarádama. Byli jsme informovaní, věděli jsme, kde je Havel, věděli jsme, co se děje. Pamatuju si, že když byla demonstrace 17. listopadu, tak přišla sestra se svým přítelem a říkala, jestli půjdu s nima na demonstraci. A já s tou úplně pamatuju, jsem se jenom otočila, říkala jsem, a je povolená? A on říká, je. A tak to nejdu, protože mi to přišlo jako nuda. Já měla ráda ty nepovolený. Nedávno jsme vzpomínali na prezidenta Havla s někým, kdo mu byl mnohem blíž než já. Já jsem jenom měla to štěstí, že jsem ho párkrát potkala, mohla jsem s ním mluvit, mohla jsem ho prostě zažít v té vlastně jedné z největších forem a potom už i později. Na tom je strašně smutný, že už se vlastně nikdy podle mě nebude opakovat taková situace. Takovýho prezidenta už nikdy nebudeme mít, už vzhledem k tomu, z jaký jakoby sociálně z jakého sociálně kulturního prostředí on pocházel. Takové osobnosti už prostě vzniknout logicky nemůžou, protože něco takového neexistuje. I ten jeho boj, ta jeho cesta k tomu, že se stal tak velkou osobností, nevím, ale jsem strašně šťastná, že jsem něco takového zažila. To, jak ho celý svět miloval, samozřejmě, že jsou i lidi, co ho nenáviděli a mají k němu spoustu výtek, ale pořád na té misce vah ta jeho výjimečnost, ta jeho, já nevím, morálka, etika, jeho prostě jeho umělecká prostě osobnost, to všechno je pořád silnější než to, že se mu pár věcí nepovedlo. Jako Havlova amnestie podle mě byla prostě měla sloužit k tomu, aby nějakým způsobem striktně oddělil jakoby politiku komunistickou a politiku novou, která vlastně sice byla mladá, neznámá, ale měla být určitě jiná. Myslím si, že jeho amnestie měla v první řadě za cíl jakoby osvobodit lidi, kteří byli komunistama zadržení za naprostý nesmysly a asi byla postavená i na nějaký jako právě etice a morálce nebo nějakým i idealismu. A na druhou stranu si myslím, že když se říká, že pak ta kriminalita, která narostla kvůli tomu, že se to na to vlastně jenom tak zkazuje. Ty lidi vlastně nikdo nedokáže říct, jestli by to se stalo bez té amnestie stejně. Prostě lidi najednou dostali svobodu a začali se chovat naprosto jako nepředvídatelně. Takže se těžko dá jakoby tvrdit, že za zvýšenou kriminalitu mohl prostě Havel nebo amnestie. A za mnohem horší, to jsem si právě vzpomněla, považuji prostě amnestii Václava Klause, který prostě pustil na svobodu normální hospodářský kriminálníky, který prostě měli sedět, a ne, že jako nějaký tady aboliční článek, což je jeden z mála termínů, který si pamatuju, protože mě to strašně jako naštvalo, bouřilo, a myslím si, že to je spíš věc, která se zaslouží jakoby plný odsouzení, ne amnestie idealisty.